Prostory Bulli arény v Kravařích posloužily konání konzulárních dnů velvyslanectví Spolkové republiky Německo, které sídlí v Praze. Vše bylo uspořádáno pod taktovkou místního občana pana Josefa Meleckého. Přijeli k nám na Hlučínsko, aby přijali žádosti o vystavení nového cestovního pasu pro všechny držitele německého státního občanství. Ve dvou pracovních dnech se dostavilo mnoho návštěvníků, kteří zde mohli vyřídit mnoho potřebných dokumentů. Jsou tady proto, aby veškeré dokumenty, které je možné tady na tomto místě vyřídit, vyřídili pro žadatele jak cestovních dokladů, tak německých občanství. A samozřejmě ty dotazy, které tam padají, směřují k té činnosti, k práci, k tomu, jak dále můžou postupovat, zdali už si můžou vyřídit občanský průkaz a co všechno v kompetenci této ambasády v Praze je a co můžou nabídnout tady. To je takové obrovské vstřícné gesto ze strany německého velvyslanectví, že opravdu své vyslance vysílají tady k nám na Hlučínsko a těm žadatelům, kteří skutečně v počtu přes 100 se nám tady každopádně dvakrát ročně objevují. A není to jenom z Hlučínska, protože vidíme i jakoby lidi, kteří jezdí Karvina za Ostravou a tak dále, tak ta myšlenka se opravdu chytila a my můžeme říct, že Kravaře jsou centrem hned druhým po Praze, samozřejmě pro naši krásnou Moravu prvním centrem pro vyřizování těchto záležitostí. V včerejším dnu jsme odbavili přibližně o 80 zákazníků. Dneska očekáváme přibližně tak 20 až 30 lidí. Pro místní je to velká výhoda, protože nemusí podnikat cestu do Prahy a vše vyřídí pohodlně v oblasti Hlučínska. Čili si toho nesmírně vážíme, že vlastně takovéto vstřícné gesto z německého velvyslanectví neustále trvá a doufáme, že nám teda zachovají přízeň i do budoucích let. Budeme pokračovat, rezonance je dobrá, lidé jsou rádi, že sem přijedeme, my jsme rádi, že můžeme přijet k vám sem do Kravař. Děkujeme také za spolupráci panu Meleckému a paní Melecké. Bez jejich spolupráce a pomoci by to bylo velice těžké konat konzulární tady v Kravařích. Děkuji jak zástupcům německé ambasády, tak ještě jednou Josefovi Meleckému s manželkou. Z Kravař Markéta Aníková.